Jaké potraviny jsou při dietě Ketomix povolené? Pro ty, kteří se s námi rozhodnou držet dietu, máme připraven seznam ingrediencí, o které mohou Ketomix dietní plán obohatit. Patří k nim některé druhy zeleniny, jako je okurka, řetkvičky, květák nebo brokolice. Mezi povolené ovoce patří grapefruit nebo rybíz. Jídla si můžete dochutit také semínkami, bylinkami nebo ořechy, jako jsou vleské ořechy nebo lískové ořechy, také semínka, jako jsou dýňová nebo sezamová.